Žádný domlouvání, nepříteli. Teď prostě chcípne, co to je. 42krát vyhrál, 39krát. Prohrál. To je zase nějaký boss, tohleto. Ale aspoň žlutej. Aspoň něco novýho. No, a teď klidně můžu umřít, když nemám žádnou výhru. Takže já ho sejmu. 3 many. Aha, a je, tak to, tohle na to jsem úplně zapomněl. Tohle je hodně zlej poison. Mě poizne a když použiju jakoukoliv kartu, tak se mi poison zvýší. Takže člověk aby nepoužíval žádný poizny. No. On se musí ale boostnout nějak. Ještě tahle ta zbranička, 7 damage, skrz štíty. Já si asi zaničím takhle, to za prvý. Za druhý bych, kdybych si dal štít, já nesmím dopustit, aby oni mě trefili, protože mám pomalejší balík a ty pojizny by mě umlátili k smrti. Vyložím štít. On si je bůcne a nesmí mě pojiznout prostě. Jinak je konec. Nic. No zatím mě nějak nebustí teda. Tak já to teda taky nic. Ne? A takovýhle balík s těmahle, teda když útočí, tak je dobrý použít na nějaký nepřátelé, který si hodně lížou karty. Hodně karet lížou. A hodně je vykládají. Pak sranda, když počítač takový se tímhle způsobem sám poizunuje. Ale pandemonium, tak to na něj hned hodím. A jenže vyložím tenhle štít. Tímhle si ho nabustím. Tak. Ty mohl zmizet. Jo. Mám 11 štítů, takže můžu jít trochu do minusu s manou. Tak. Dobře, no. Mi přidal jedno kolo. Tak, a je tam zas. A podívám se, co má on. Lízání dalších karet. Žrací příšera si moc nezažere, protože bych se, no, bych se pojznul, kdybych ho sežral. Ale zase je to lepší, než aby on pojznul mě. A tak teď si zažere hodně teda. Tenhle ten množič. Vyložím lízání karet. No, zatím mě to neohrožuje, takže jdeme dál. A jak on je chce nabustit? On jim chce dát plus něco? To mě teda zajímalo. Jo, já už vím. On jim dá momentum. Aha, tak to jsem ještě víc v háji, než jsem si myslel. Já jsem si myslel, že jsem v bezpečí, když mám štít. On jim dá momentum, to jim přidá plus 1 a navíc chození skrz štíty. Tak to je musím honem rychle sežrat. I za cenu toho, že se pojznu. No, tak to nebude dobrý, protože mám nějak málo man. A ještě mi je vysahl. Mana. No nic, no. Za chvíli tam začne sázet momentum. Naštěstí má málo těch žlutých, takže moc nemnožím. Ale heal zrovna nepotřebuju. Má dva kradení, takže ukradnu mu tohle. A podívám se na další kartu jeho. A je to tady. Je to tady. To si dá takhle jako já. Momentum. A je to. Takže já ho pojiznu, on mě pojizne. To jsem mu tohle měl nechat, aby vyhazoval, nelízal si víc karet a víc jich vykládal a víc se pojiznu. Takže teď honem vyházet něco, co ještě můžu použít. Nebo co bych chtěl. Což nechci nic. No.
Tak, má žlutý poison. Za každou použitou kartu se mu zvýší. To je blbec! On to dal tomuhle, místo tomuhle pojezdňákovi. Ježišmarja, to je lama. No nic, tak dobrý, no. Tak takhle se mi to líbí, takhle může hrát. No a co já si tady healnu, to nepotřebuji healy, že jo. Pak vemu si jeho kartu. Ne. Tak to zaho. No, abych to nemusel zahodat, abych si na to mohl ušetřit. A použít to. Útok 7, to není málo. Já zahodím něco jiného, ale co? Tady ty lízání karet. To jsem taky mohl hodit. Já zahodím tady to vysávání. Když on má jenom dvě různé many, tak to mi moc nepomůže. To mě healo za 6. Jemu by to ubralo málo. Tak, teďka mu ukradnu tuhle zbraň, takže jsem ji mohl zahodit rovnou tady tu, když mu ji teďka kradu. No nic. Potom. Vemu si další kartu. Holič. Tak toho si asi vemu. Tady když se budou hodit voholit. Nemám rád, když se tam množej. Potom se podívám na další. To je heal malej. Tak. Zahodím tady ten lízač karet 4. Bych nepotřeboval. Teď už ho to napadlo správně. A už mě nakazilo. A hele, já se můžu vyléčit. No. Takže jak to uděláme? Co když mu to voholím? A je vymalováno. Tak, potom vyložím tuhle příšerku. Pak jsem nepotřebuju nic. Kouknu se na další kartu. Mana. Já se asi healnu rovnou, no. Se radši, jo. Tak. Tak on už má 8 poison. Sežral mi mýho poizňáka. Což mi za prvý nevadí a za druhý se poiznul sám. Teď někomu otočím útok a komu. A ono sežere, když bude mít menší. Hele, no jo, když já mu nulu nemůžu otočit, to je škoda. tak já otočím útok tady tomu velkýmu. Potom se kouknu, co má von, mana, potom voholím tohle. I když mohl jsem voholit tohle. No. Ten kopírák na to nemám a už na nic nemám. Můžu si sem dát tenhle štít ještě. Tak, mana. Já nemám žlutý. Tak zaholím si tady, žádný množení nebude. Tak, teďka začnu žrát. Nezačnu, oni mají všichni 5. A tady od toho se nechci pojznout. Tak si skopíru jeho kartu, to byla mana. A jdem dál. Má 10 poison, takže ono to pracuje samo. A ještě tady 5 ze zbraně. Ale on do mě taky pracuje pěkně. Mana. A nemůžu sežrat ani tohle, on je sice voholený, a kdybych ho sežral. Tak by mě to stejně pojznulo. Co má on? Vracení do ruky. Ale on by mohl sám sobě, jestli je chytrý, ale on je blbej, ne? By si mohl vrátit tohle pojznutýho, nebo tohle, a vyložit do znova čerstvýho. A to on neudělá, on mi vrátí do ruky toho mýho. A nebo tohle by si mohl vrátit, aby mohl používat znova to množení, když ho vyloží. No.
Já se podívám, co tam mám dál. Kopírák. Hýlnu se, nehýlnu se, hýlnu se tímhle, malinko, abych měl místo. A nemusel nic zahazovat. Taky by mi mohl už přijít nějaký ten štít, ne? On je chytrý? Jo, on to udělal, protože on měl otočený útok. Příšerák. Ale počkat. On si ho hodil do ruky a nic nemá, nevyložil ho. Nějaká černá díra. Enchantnu si. Třeba zbraň, to je jedno. Tak, tenhle už má málo, takže já ho požeru. Tak. A teď už mám 6 HPček a můžu žrát všechny, co mají. Což jsou všechny zelený. Co mám dál? Mana. Má 12 karet, stejně můžu lízat, jak chci. Tak, kopírák. Vyložím si štít, hýlnu se do maxima. Ještě bych se mohl hýlnout úplně do maxima, ale to obstará tamhle ten můj půz dvojkový hýl. Tak, už mám plno. Mana. Voholíme nově vyloženýho, nevím odkud ho vytáhl, když tady nic neměl. Ale dobře, předtím se ho vrátil do ruky, tak to asi nebylo vidět, no. Skopčím jeho a zase vracení do ruky. Teď už si ho ale nevrátí do ruky, protože tak chytrej není. Jenom když má otočený útok, tak se ho snaží zabít nebo vrátit do ruky. Jestli to teda nezměnili. No. A mu něco do té ruky vrátím. Něco, co si budu chtít teď líznout. To je úplně jedno, třeba tohle. A sežeru mu tohle. A nelíznu si to, protože už jsem si něco líz. Ten vraceč. No, 14. To naskakuje. Tak, udělej pápa. Vrátíme, zaholíme, sežereme, hýlneme, vyložíme, zabijeme, zatočíme. Jo, tyhle bych chtěl. Sice bych je nepoužil do tohohle svýho balíku, ale hodí se vždycky. A naposled? Nic. Ještě 4 výhry. To nebude moc rychlý.